a zajímavý okamžik. Výnocí voda, aktuálně druhý. A Míla není rád druhý, jako znám. Míla příhoda je druhý. Bude první anebo druhý? Ostatní dvojice v kolbišti. Tenerýfská Saléka vyhostla příhoda. Skvělé vyvrcholení dnešní ceny společnosti Capitol. Druhého dějství v rámci Jump and Drive Winter Tour 2014. No a co na to? Specialista, no ne specialista, ale velmi dobrý jezdec. Všestrannosti Míla příhoda. Když řeknu, že součet těch číslic za čárkou, za desetinou čárkou je 9, tak vám to řekne prd. Ano, to je pravda. A když vám řeknu, že součet číslic před desetinou čárkou je 6, tak vám to říká, že zvítězila Andrea Hanikola. Ještě vše uvedu na pravou míru, čas poslední dvojice byl 33,18 vteřiny. Takže vítězí Andrea Hanikola časem 31,53.